Dobrý večer. Mohu mluvit? Jo, dobře. Důležitým prvkem akustických kreseb je náhoda. K dosažení většího podílu náhody na kresbě byla mezi mnou a stolem spuštěna papírová opona. Protrženými otvory jsem prováděl kresbu, na kterou nebylo vidět. Orientoval jsem se pouze hmatem a sluchem. Na tomto principu vznikla hmatová kresba, kterou pojímám jako divadlo kreslení.